Go, boys. A společně s ním Jan Slavíček, ředitel českého poháru v Peci, teď nejúspěšnějším juniorkám dnešního dne, které v tuto chvíli vidíme. A kterými jsou Monika Kučerová, Aniška Čupinská a Tereza Sásková. Zůstaneme ještě na malou chvíli u dám. A vrátíme se také k závodu, hodně napínavému závodu kadetek, kde závodnice také museli vybojovat skutečně těžké úseky na této trati. Tedy kadetky a třetí místo mezi kadetkami. Right now we are continuing with cadet category and third place goes to třetí místo vybojovala Matilda Čepinská, Varšavský klub Kolarsky Polsko. Na druhém místě se mezi kadetkami umístila bajkerka Dráhanský sport týmu Tereza Obořilová. A vítězkou mezi kadetkami se časem 25 minut a 3 vteřiny stává Magdalena Mišoňová Adastra Sokol Veltěž. No, jenom vyhlášení do Splesnice. Poháry a také ceny od partnerů Strabag českého poháru Horský kol a zároveň třetího českého poháru tady v Peci pod Sněžkou. Třem nejúspěšnějším kadetkám, kterými jsou Matilda
Křečínská Tereza Obořilová a vítězka Magdalena Mišeňová. Dámy, gratulujeme a těšíme se na další závody. Společně s vámi tuto chvíli kategorie juniorů. Téměř 30 závodníků, kteří byli klasifikováni v stupně vítězů, ale pouze pro tři nejlepší. Na třetím místě mezi juniory se dnes umístil Štěpán Stoukal, KC Kooperativa Jablonec nad Nisou. Druhé místo, pro které si dnes mezi juniory dojel, František Honosa, Česká spořitelna Specialized Junior MPB Team. A u České spořitelny Specialized Junior MTB týmu ještě zůstáváme, protože se vítězem kategorie juniorů stává David Zadák. Starosta Pece pod Sněžkou, pan Alan Tomášek, zůstává společně s námi a předává také vouchery nejlepším juniorům. Následovat pak bude také Jan Slavíček, bývalý reprezentační kouč, nyní samozřejmě stále trenér a také organizátor a už který stojí za třetím Strapak českým pohárem v Pecci pod Sněžkou. Teď tedy také blahopřeje nejúspěšnějším v kategorii juniorů, kterými jsou Štěpán Sloukal, František Honsa, David Zadák. Dostáváme se ke kategoriím do 23 let. V tuto chvíli kategorie 23letých a ženy. Na třetím místě se umístila right now the category woman under 23 and third place go to. Třetí místo vybojovala Maria Döring, TSV Gronchnau Team. Druhé místo v kategorii do 23 let a Barbora Prudková, Superior MTB Team. A vítězkou dnešního závodu kategorie žen do 23 let se stává and the winner of category under 23 women is Magdalena Želinská, Poland. Tři nejlepší závodnice kategorie do 23 let. Opět velká konkurence. Tři nejlepší závodnice, Maria Döring, Barbora Prudková, Magdalena Želinská. V tuto chvíli kategorie mužů, kategorie do 23 let, kategorie men under 23, třetí místo a za českou spořitelnou Accolade Jan Reichard. Druhé místo v této kategorii vybojoval biker Superior MTB týmu Matěj Prudek. A vítězem kategorie mužů do 23 let and the winner is Jakub Zamrončák, Poland. Jakub Zamrončák, Volkswagen, samokody MTB tým, polský závodník, který vyhrál kategorii do 23 let. Čtrnáctiřin mezi vítězem a druhým Matějem Prudkem. Celou dobu byl ve hře, ale také Jan Reichard před posledním kole ještě ztráta 12 vteřin, na rozdíl 12 vteřin mezi prvním a třetím závodníkem této kategorie. Nakonec se to ale poskládalo právě tímto způsobem. Jan Reichard, Matěj Prudek and winner Jakub Zamrnžák. A dostáváme se ke kategorii ženy elite, kde samozřejmě představíme pět nejlepších závodnic, tak jak to známe i z předcházejících dílů Strava českého poháru.
So right now, category Elite Women, and we will be introducing five the best in the finish line. Fifth position, na pátém místě se umístila Magdalena Sedlecká, Eurobike Electric Team. Magdalena Sedlecká na pátém místě. Čtvrté místo v konečném pořadí obsadila Barbora Prudková, Superior MTB Team. A dostáváme se na stupně vítězů. Kategorie Elite Woman and Third Place, třetí místo, Magdalena Žilinská, Poland. Druhé místo v konečném pořadí a opět české barvy bikerka, česká spořitelna Accolade, Jitka Škarniclová. A vítězkou dnešního závodu kategorie Ženy Elite se stává and the winner of category Elite Woman is Katarina Solus-Mikovic, Poland. Alan Tomášek, starosta Pece pod Sněžkou, zůstává a předává šeky, které náleží těm nejlepším ženám dnešního závodu. Samozřejmě gratulace a blahopřání za výkony na pátém, čtvrtém, třetím, druhém a samozřejmě prvním místě. Kytička těm nejlepším na stupních vítězů a také poháry závodnicím od Jana Slavíčka. Tři nejlepší doplněné závodnicemi jen velmi těsně pod stupní vítězů. Teď také předáváme dres průběžně vedoucí závodnici českého poháru, kterou je Jitka Škarniclová po třech závodech. Je to Jitka Škarniclová, která je průběžně vedoucí závodnicí kategorie Ženy Elite. Škarniclová, která získává develop dress, teď už ale pět nejlepších závodnic. Magdalena Sedlecká, Barbora Prudková, Magdalena Žilinská, Jitka Škarniclová a Katarina Solus-Mikovic. Pět nejlepších závodnic kategorie Ženy Elite. A když Ženy Elite, tak samozřejmě Muži Elite, tedy celkové výsledky kategorie, která jela závod jako ta poslední kategorie. Dnes na pět kol začínáme tedy opět pěti nejlepšími závodníky. So right now category Elite Men and five the best in final results. Fifth position, páté místo a Jakub Zamrožiak, Poland. Čtvrté místo opět do Polska. Zásluhou and the fourth place, the man from Poland, Marek Konva. A dostáváme se na stupně vítězů. Na třetím stupínku, třetí místo, dnes vybojoval Biker Express CZ Scott Team Kolín, Tomáš Paprstka. Druhé místo dnes vybojoval a zároveň vedoucím závodníkem Strabag českého poháru se stává Jan Škarnicl, Sram Mitastrek. A vítězem třetího českého poháru cross country horský kol v Peci pod Sněžkou se stává Jan Nesvadba, Express CZ Scott Team Kolín. Jan Nesvadba a jeho bike, protože ten nesmí chybět u stupňu vítězů. Díky tomu a díky především své technice a svým silám a skvělé strategii dokázal zvítězit Jan Nesvadba, i když ta strategie byla jednoduchá. Od začátku se Jan Nesvadba držel na první pozici. V tuto chvíli Alan Tomášek, starosta Pece pod Sněžkou, předává všechny nejúspěšnějším závodníkům. A teď už také druhému Janu Škarniclovi a vítěznému Janu Nesvadbovi. Přichází a také naše pomocnice, dáma a kytička
závodníkům Tomáši Paprskovi a Janu Nesvatbovi a Jana Slavíček z poháry, které jsou určeny závodníkům. V tuto chvíli také dres Strabag, který je určený průběžně vedoucímu závodníkovi Strabag českého poháru a právě teď ho s rukou Jana Slavíčka získává Jan Škarnicl. Pět nejlepších závodníků kategorie muži elite. Jakub Zabrožňák, Marek Konova, Tomáš Paprska, druhý Jan Škarnicl a vítěz Jan Nesvatba. Pánové, skvělý závod. Děkujeme za takový zážitek, protože v každém kole se to míchalo a to se muselo líbit nám všem. Děkujeme.